Tam jsem se vysedl metru. Jo. Takže jak se ten přístroj jmenuje, ještě jednou řekni, jak se jmenuje. Ardrone 2. Ano. AR.drone.2. Zatím se chová velice ukázněně. To se mi líbí teda. Ale, aby mě nevlít. Ale natáčí, Pepo, no to ne. Jo, já, ne, já na ukládání, no, já teďka ukládám. Můžu to si pořídit, že vlastně natáčím teďka tou kamerou přední, víš? Můžu i tou druhou kamerou? Klidně. Třeba ty kameru má jako teda z druhé strany, chci říct, ano? Ne, tu kameru má z té strany teďka, jak tam máš takovou, to je zadek. Jo, aha, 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 rozumím. Kameru máš tady, jo? Tady, vidíš ji, ne? Jo, takže, tak teďka nás kouká zrovna, no, tady jo, nás kamera, sleduje. Jo. Já teďka to ovládám pomocí naklání. Jsi měl natáčet tam ty, to jsi měl natáčet ten zbor. Když to pustím, tak on se stabilizuje v té výšce, v které jsou. Když to pustil, ale zůstane vyset. Vydrží asi 8 minut, píšou, že by mě vydržet jako letět. Takhle otáčím, tady stoupám, klesám. Dosah měl být údajně 50 metrů, ale tak v Olomouci tomu nevěřím. V Olomouci je strašně zarušená, je to na Wi-Fi-ně, že jo? Tady ten dosah nebude tolik, ale jako teoreticky by mohl vyletět na střechu, třeba teďka, podívat se na antény, jak na naše, ale točit si jejich stav. A restartovat not, ne? Jo, třeba. Víš? Létající hmyz elektronický. Co to vypadá velice povedeně. Taky to je povedeně. Jaké to má rozlišení, ta kamera? Má poloviční HD, no. Jo. Je to HD, ale ne full. Jo, to jo. 720 myslím, že to je na výšku. To úplně stačí. No. A není to obraz zastřepaný, nebo jak to vypadá? No, ne, jako ještě se natáčel venku, takže nevím. Aha, takže dneska je vlastně taková no, první přejitost to zkusit. Říkáš, že to je venku neměl ve vzduchu, takže nevím, jo. Ty jsi sám neměl odvahu, ještě jsem tě vylákal z baráku. No ne, tak já jsem čekal na počasí taky trochu, víš. No, teď je příznivý, no. Včera byl moc velký vedro, nechtěl jsem riskovat, že s tou peču. Přece bylo 30 a předtím bylo víc, no, předtím si to ještě nevím, 20. Já to mám a navíc to má, hladný, no. Navíc to má tu výhodu, že nejseš jako na pohraniční pásmu. A pojď se na to, Pepo, na to se koukni. Jo, že ti neuletí prostě přístroj jo, do ciziny, jako stavou už jednou s tím vrtulníkem, no, jo. Tak. Do Němec emigroval. Tak hlavně, oni zaletěl za kupec, ne, že by emigroval, já jsem ho nenašel, jo. Někdo se o něj asi postaral, protože to není možný. Nebo hledal. Dlouho, je to malý. Dlouho. Jestli to bylo v lese, tak to je malý, jo. Když pustil jsem, zastaví se. A do 15 metrů může vydržet ve vzduchu, má kameru, totiž, kterou on stabilizuje vlastně svoji pozici, jo? Takže on automaticky, když ho pustím, tak on se stabilizuje a visí. A teďka můžu škrávat a cigáro, pivíčko, a než teda dojdu baterky. A cigáro, to je jako jo, vlastně kuřecká, nekuřák. Tady mám signál Wi-Fi a baterky mám, tady mám 40%. Já si myslím, abych na to viděl, takhle to leskne, tady, tady mám Wi-Fi, tam něco uvidím. Tady mám baterky, jo. No, zkouším to, ale on to je složitý tady venku, ale... Jasně, no, tak to video mám natočený. Ale vypadá to zajímavě. Když jsou přistát, tak dám tohle. Kolik tam máš paměti v tom? 16 GB, ale to je zbytečně moc. To úplně stačí. Víš se, teďka jsem dal přistát, jo? A zase můžu pokračovat dál, jo, za letu. Tak, Orel přistál. A zase můžu startovat, jo? Zase nastartuje. A opětovný start. Jo. Zase, vznesem se do metru. Ano. A zůstane vyset, jo? Tak. Já teďka mám tady několik režimů, ale já můžu... Volný start, ano. Takhle, nebo takhle. Jako britský. Úplně v pohodě. Stíhací letoun Harrier, jo. V podstatě by to mohlo taky tak říct. Tak, teďka ještě naučte. Já se nastavit jako rychlost reakce, jako zatím mám stoupání takhle omezený, protože to ještě pořádně nemám v rukách, ale tam se dá nastavit jako parametry, jak má jak maximální výška, jo. Teď jako mě napadla, ďábelská věc, člověče. No? Naučte svůj vrtulníček chodit pro pivo. Tak mi to nebude zase. To mi nebude.
Víš to? Já to mám omezení, jo, jako teďka do vyšší střechy bych nevystoupal, protože tam mám limit, jo, nastavený. Asi, nevím, kolik metru. Kolik mám baterek? 41%. Jako baterka, jo, 41%, jo? 41%, to ještě jde. Jako zápasy s tím větrem, takže on potřebuje víc energie. Já trochu budu radši níž. Jo, je to vidět krásně, jak automaticky on, vlastně když fouká, se snaží vyrovnávat vlastně ty porivy větru a podobně, tam radši budu níž ještě. Jako, když budu nízko, tak on vlastně jako vrtulník má odraz od země a nepotřebuje energie na to, aby, ano, ano, aby vlastně se udržel. Tak, létající hmyz je tady. Ještě měl mít větší nějaký takový jako varovnější barvy, rozumíš? Jo. Vypadá velice přívětivě. Chtěl bys měl udělat takovou nějakou nesturu. To není problém, že tam stačí ten dělou samolet kurakore, že jo? Natačím sebe, no, má širokou kameru. Tak. Hmyz útočí. Hmyz útočí, no, tam. No, to má kameru, to je výhoda. To má kameru, takže ono to... Teďka jste v záběru, hoši, jo, jste v záběru, aj s hmyzem. Trochu ho zvedni, Jardo, trošku ho zvedni, jo, a pusti ho blíž sobě. Trochu ho zvedni a pusti ho blíž sobě, abych dělal záběr jako... Abych mohl udělat větší detail. Tak. To by šlo, dobrý. Díky, dobrý, to je ono. Takže... To jako, to je neskutečné. První předváděčka. To je science fiction, ne? To je... Jako já jsem říkal kolegovi, že by ho měl ještě naučit jezdit pro pivo. No, mám malou, na pivo ještě mám malou dostal teda. Ještě mám malou, jo? Že by ho vypustil z okna a počkal si u dveří. Nebyl bych proti, ale říkal, na pivo mám malou dostal. Že by tam měl nějaký třeba... Jo. Jako zálohu na pivo, tady v hospodě u kapličky. Ono to není daleko, že? Pivní kontokorent. To už mám, já to mám dvě piva napsaný zatím. Učit zdarma, jo? Říkám, já to mám pivní kontokorent vlastně. Pivní kontokorent, to byla věc, člověče. Právě, no, no, tak udělá, když budu trochu dál potom. Koukám, že na dnešní předváděcí letecký den. A už 33%. Je skutečně velice příznivé počasí. Takže v Olomouci u kapličky. Jo, po Velských slavnostech. Mimochodem. Ano, se předváděčka elektronického hmyzu opravdu vydařila. Takže ještě jednou, prosím tě, ještě, aby koukal na mě, otoč ho, já pozdravím do obrazovky, jo, a pak mě poskytneš ten záznam a já to zkusím obojedat na web. Tak, přátelé, končíme s předváděčkou a jdeme na pivo. Ty nám ho zatím doneseš. Tak, výborně.